Tento videonávod nás provede vytvořením prvního exportu. Abychom jej mohli založit, musíme se přihlásit do Mergáda. Zde stiskneme tlačítko Vytvořit první export. V průvodci vytvořením exportu nejprve zadáme adresu feedu. Tlačítkem Pokračovat přejdeme na další krok. Mergado feed stáhne, provede vstupní analýzu a nabídne nám možnost zvolit si vstupní a výstupní formát. Mergado nejdříve určuje typ vstupního formátu samo, avšak my si ho v případě potřeby můžeme změnit. Vpravo si potom zvolíme typ výstupního formátu, například export pro Heuréku nebo pro zboží.cz. Tlačítkem Pokračovat spustíme zpracování feedu a načtení produktů. Proces dokončíme tlačítkem Pokračovat. Zobrazí se nám hlavní stránka exportu a můžeme začít s optimalizací feedu.